Na streamu je jistě plno současných i budoucích řidičů, co řidičské oprávnění buď získali, nebo se chystají získat. Někteří z vás si myslí, že jim bude stačit tahle učebnice. Tahle učebnice? Nebo tahle učebnice? Ale nebude. A proto jsem tady já. Většina z vás používala tuto knihu. Ale jak mi sami potvrdíte, není to ono. Jak se předjíždí traktor, jak se mění kolo. Další důležitou knihou je seznam testovacích otázek. Nevím jak vy, ale tohle já vůbec nerespektuji. Je to pěkné umět odpovědět na 800 otázek správně. Ale proč? První, co byste se měli v autě naučit, je řazení. A já vám ve zkratce ukážu, jak se to dělá na této plechovce piva. Řazení se auto od auta trochu liší, ale ve své podstatě je to stále stejné. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A nejlepší je 11 a 12. Co říci závěrem? Pokud máte problémy s řazením, kupte si automobil s automatickou převodovkou. Stejně jako jsem to udělal já. Protože tohle... to prostě nemá logiku. Každý z vás jistě zažil policisty na křižovatce. Proto si ve zkratce ukážeme tyto pohyby. Toto znamená, že můžete jet. Pokud policista na křižovatce stojí takto, znamená to, že nemůžete jet. Pokud má policista ruce v této poloze, znamená to, že má polední pauzu. Další nedílnou součástí každého řidiče jsou úplatky. Dříve či později vás policista prostě zastaví a bude vám chtít dát pokutu za skutek, který jste neudělali. Při přestupku, jako je třeba nedodržení rychlosti, nabízíme policistovi tuto bankovku. Při rozbitém světle nebo nějaké nefunkční části na vašem automobilu nabízíme tuto bankovku. Při větších komplikacích, jako je chybějící nějaká část automobilu, nabízíme tuto bankovku. Jestliže se dostaneme na komunikaci někde v zahraničí, žádná z těchto bankovek nám nepomůže. Proto musíme ukázat tuto bankovku. Jestliže nás zastaví policista a vedle nás je zakrvácená sedačka a sedí na ní mrtvý muž, žádná z předchozích bankovek nám v tomto nepomůže. Budeme muset ukázat bankovky této hodnoty a této hodnoty. Myslím si, že 90 000 by mělo stačit. Alkohol zavolat nepatří. Vážně ne. Dejte si alkohol raději vedle na sedačku, nebo dozadu na sedačky. Nebo si ho dejte do tašky, ať se vám to nerozbije. Toho by byla věčná škoda. A jak je to s telefonováním? No samozřejmě, nemělo by se. Ale co se nemůže, to se rádo porušuje. Takže klidně volejte o 106. Jestliže jste už tak odvážní a máte odvahu vyjet na silnici, může se stát, že vás tam někdo vyfotí. Ať už se děje cokoliv, tvařte se hezky. Ať už jste tedy řidičské oprávnění získali jakkoliv, nezapomeňte, že správný řidič dodržuje vše, co má, plus ještě mé rady navíc. Věřte, že pokud budete dodržovat všechny mé rady, bude mít nehod, míň mrtvých a více diváků tady na streamu. Nemyslíš? Zaplatíš.